Do you want? Yes, yes, Martens, and Martin, go. Ani mi dobré, bo pojď něco. Ještě něco. Super, very, very. Have a geese, eggs, cover, power, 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 eyes, eyes, zwei, drei. Ty má angličtina, němčina, ty má. Dobré, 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 pojď, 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 pojď. A kdyby nebyl nepeň jako byl on, tak bych ho měl jako zhon. Zhon? Zvony, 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 říši. Kdyby nahej nebyla, tak jdem do... A nic. Pro starotu, dík. No, dobrý, ale jsi dobrý, ale. Počkej, počkej. Končil? Ještě něco ne? Zvonu. Já vím, že to stíděl na... Jo, zvoní. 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 Ty zapomněl jsi teď, vole, slovo. Hele, to... Škoda, škoda, nebo já byl dobrý. Tak dobře, zvoní, tady zní. Kdyby nebyl tady ten kameraman, kdyby ho neznal, já ho znám, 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 já... Anglicky, dej, anglicky, pojď. I spoil the game, best baby, baby. Choose baby, baby. Choose baby, baby. Hollywood. Niemiecki. If you stay here, Super Edward Hogan. Happy birthday, gamer. Harry. Ty vole, díky moc. Pěkně, pěkně.